Titulek napověděl, takže teď už všichni víme, že před námi je křeslo pro hosta. Troufám si říct, že se u obrazovek nenajde jediný divák, který by našeho dnešního hosta neznal. Milí přátelé, s velkým potěšením vám dnes do křesla pro hosta přivádím solistu činohry Národního divadla v Praze, národního umělce Rudolfa Hrušínského. Dobrý večer, mistře. Milí přátelé, přiznám se vám, že vždycky, když do křesla pro hosta usedne člověk, na jehož vyprávění se stejně jako vy moc a moc těším, mám takový zvláštní rozporný pocit. Na jedné straně si uvědomuji, že bych ho ráda přivítala a představila slovy co nejvřelejšími. A na druhé straně si uvědomuji, že každé moje slůvko navíc nás okrádá o možnost poslouchat jeho vyprávění. A tak dnes, když dovolíte, opravdu bez jakéhokoliv úvodu začnu se rovnou ptát. Nejprve vás, mistře, prosím, abyste nám pomohl zmapovat hereckou dynastii Hrušínských. O vás se totiž jistě právem a pravdivě říká, že jste se narodil pro divadlo, protože v divadle. Je to pravda? Ano. Narodil jsem se, bohužel už to je velice dávno, ve 20. roce v Novém Etinku, to je tam, kde začíná Českomoravská Vysočina, kde právě hostovala cestující, nebo chcete-li kočující, divadelní společnost mého dědečka Václava Budínského Červíčka. V souboru byla i jeho dcera, moje maminka a můj otec. Maminka jako dcera ředitele hrála všechny hlavní role, ale abych mamince nekřivdil, hrála je hlavně proto, že to dovedla. No a tak hráli s tatínkem všechny milovnické páry a hráli je tak dlouho, až se museli vzít. No a já jsem se narodil. Popojížděli jsme od jedné vesničky k druhé. Přespával jsem v košíku na prádlo, samozřejmě vystlaném peřinkou. A na ten košíček mi tatínek vždycky zavěšoval obrázek Masaryka a obrázek Vojana. Já nevím, jestli tatínek chtěl, abych se stal prezidentem nebo hercem. S tím prezidentem to jaksi nevyšlo, tak jsem zůstal u divadla. A nad tím košíčkem, kde jsem spával, visela také zarámovaná báseň, Kiplingova báseň, Když, a několik vět, které si tatínek kdesi opsal z Jana Havlasy. Bylo to asi takhle. Nikdy se nevracet. To mělo by být pravidlem pro každého, kdo chce být umělcem života. Nikdy se nevracet. Ani ke kráse, ani ke štěstí, ani ke zklamání, ani k bolesti. Protože každý návrat znamená cestu na hřbitov. Jen z dálky a výšky pozorovány hřbitovy zdají se zahradami. Dlouho jsem nevěděl, co tím básník chce říct. Dneska už to vím.
No a tak jsme popojížděli od vesničky k vesničce, začal jsem chodit do školy, každý měsíc někde jinde, někde byli pozadu, někde byli vepředu. A každou volnou chvíli už jsem byl na jevišti. Pomáhal jsem stavět dekorace, pomáhal jsem schánět rekvizity, stahoval jsem oponu. No a pak jsem začal hrát první dětské role. Většinou holčičky, což mě velice ponižovalo, protože v té době už jsem uměl Francka z Mariši nazpaměť. To mi bylo tak přes 5 let. Uměl jsem několik monologů ze Syrana. No ale konečně jsem se dopracoval k chlapečkům. No a u těch jsem zůstal dodnes. A tak jsem docela, rád, že ten čas trochu ubíhá, i když ten čas na můj vkus ubíhá trochu příliš rychle. Jedna vzpomínka na divadelní společnost mého dědečka se mi vybavuje dodnes, a to jsou diváci. Ti venkovští lidé chodili do divadla v černých šatech. Ne v tmavých, vyloženě v černých šatech, které oblékali pouze na křtiny, na svatby, do kostela, do divadla a nakonec do hrobu. Velice nás dojímala ta úcta těch venkovských lidí k divadlu. A velice jsme si té úcty vážili. A nerad to říkám, ale dneska mi občas ta úcta k divadlu poněkud chybí. Když jsem vychodil obecnou školu, přijali rodiče angažmá v Praze, myslím, že to bylo divadlo Svornost někde v Holešovicích. No a tatínek mě začal nutit, abych udělal zkoušky na reálné gymnázium. Zkoušky jsem sice udělal, ale dlouho jsem tam nevydržel. Ne kvůli prospěchu, ale protože jsem soustavně nosil domů 3 z mravů. No, nebylo to snad proto, že bych se choval nemravně, ale byly to takové naprosto běžné dětské klukoviny. No, v té době se promítalo v biografech, ve všech biografech, spousta filmů, říkalo se jim kaubojky nebo kovbojky. A nám se velice líbilo, jak ti hoši tvrdí, házeli lasem. No, tak jsme si to jednou chtěli zkusit ve třídě, no. Hodil jsem laso a samozřejmě chytil jsem velikou lahev s inkoustem, která se rozbila o zeď, a tatínek musel vymalovat celou třídu. To byla jenom jedna, to už byla taková ta poslední kapka v tom reálném gymnáziu, protože na to vedení gymnázia požádalo tatínka. Prostě podalo mu takový návrh, jestli by snad nebylo lepší, kdybych přešel na nějakou jinou školu. A to vzdělání jsem potom doháněl všelijak, jak se dalo. Vychodil jsem kurz obchodní školy, dost dlouhý na můj kurz, hudební školu, jazykovou školu. A živit bych se tím asi nemohl. V 15 letech jsem dostal první angažma v divadle Uranii v Holešovicích. Ředitelem tehdy byl Rudolf Budil, syn plzeňského ředitele a vynikajícího herce Vendelína Budila. Byl tam celkem zajímavý repertoár, hrali jsme Zejerovu starou historii, Moliérova, Zdravého nemocného, Vlky,
Pirandello, Člověk zvířectnost a mnoho dalších zajímavých her. A přestože ten repertoár byl celkem zajímavý, Činohra tam nevydržela dlouho. Vydržela necelý rok. Pak jsem dostal nabídku od Emila Františka Buriana, abych přešel do jeho Dčka. Přešel jsem tam a vydržel jsem tam až do Emilova zatčení a rozpuštění souboru, který tenkrát spolu se mnou převzalo divadlo na Vinohradech. Když se později soubor Vinohradského divadla rozdělil na dvě části, protože Vinohradské divadlo připadlo armádě, bylo to takzvané armádní divadlo a městská divadla pražská. Mnoho mých přátel přecházelo k městu v té době, no a protože jsme už byli na sebe jaksi vázáni, měli jsme se rádi, no tak jsem tam přešel s nimi. Ředitelem tam byl Ota Ornest a myslím, že to bylo takové jedno z nejšťastnějších období mého života. Potom v 60. roce mi tehdejší šéf Činohry nabídl přestup do Národního divadla, kam jsem také s několika kolegy, s několika přáteli přešel. No a tam jsem zůstal dodnes. Mistře, už jako mladý herec jste se potkával se spoustou osobností, které jsou dnes pro nás velkými jmény. Můžete nám něco o nich povědět? Ale jistě, rád. K Emilovi Burianovi do zákulisí velice často chodil třeba Julius Fučík. A já měl možnost poznat ho zblízka, poznal jsem ho jako dobrého, naprosto normálního člověka, který se dovedl zasmát, dovedl se pobavit, psal velice fundované kritiky. A jsem velice rád, že vzpomínku na něj jsem si zachoval tak, jak jsem ho v té době poznal. Seznámil jsem se a spřátelil s Konstantinem Bíblem, s vynikající malířkou paní Tovajen, s Kainarem, mnoha dalšími. Později jsem se při práci setkal s vynikajícími režiséry, s Kvapilem, s Frejkou, s Radokem, s Krejčou. V městských divadlech pražských vznikala nová přátelství s Radovanem Lukavským, ačkoliv s tím už jsem se spřátelil na Vinohradech, s Pleskotem taky, se Svatoplukem Benešem, Felixem Lebré, Danou Medřickou, Irenou Kačírkovou, Josefem Beckem, Lubomírem Lipským, s výborným dirigentem a hudebním skladatelem Josefem Smetanou. A velice si vážím toho, že tato přátelství vydržela dodnes. Jenom je mi líto, že několik z těch kolegů, které jsem jmenoval, to je Dana Medřická, Irena Kačírková, Felix Lebré, Jaroslav Marvan, Jaroslav Cmírel, že už bohužel nejsou mezi námi. Ve filmových ateliérech jsem měl možnost poznat zblízka velikány a dnes už legendy
našeho herectví. Zdeňka Štěpánka, Rašilova, Pivce, Hegra, paní Baldovou, paní Fabiánovou, paní Dostálovou, Kreutzmana. A nikdy mě ani ve snu nenapadlo, že tito lidé, které jsem miloval a které jsem obdivoval, mi jednou budou říkat napřed kolego a později Rudolfe. Jeden čas, bylo to bohužel už tou poslední dobou, jsem velice často chodil k Janu Verichovi. Vydržel jsem ho poslouchat celé hodiny a Jan Verich byl člověk, který skutečně dokázal celé hodiny hovořit a neříct jedinou hloupost, jediný nesmysl. Já ten dar nemám. Pro mě sedět v tom křesle pro hosta znamená něco podobného, jako sedět na elektrickém křesle, když trošku kolísá proud. A pořád se nemohu zbavit takového pocitu, že zdržuji, nebo že tady někoho obtěžuji. Tak mě prosím vás omluvte. Mistře, můžete nám prozradit, kdy jste točil váš první film? První film jsem natočil v 38. roce a byl to film celkem zanedbatelný. Jmenoval se Lízin let do nebe a myslím, že jediným kladem toho filmu byl krásný zpěv Zdenky Sulanové. Ale na to přišla Vávrova humoreska a to je film, na který dodnes s úctou k jeho tvůrcům vzpomínám. No a pak byla spousta studentských filmů. Kdybych si měl vzpomenout, jako který z těch filmů mi byl nejbližší, mohl bych z poslední doby jmenovat především všechny Menclovy filmy, od Rozmarného léta až po Vesničku střediskovou. Mistře, na kterou televizní nebo filmovou roli vzpomínáte nejraději? No, ty filmové jsem už jmenoval, ale z těch televizních bych, ona je jich spousta, jako těch filmů je kolem stovky, že jo, těch televizí je taky mnoho. Ale dodnes třeba rád vzpomínám na spolupráci s Františkem Filipem při natáčení inscenace Dürrenmattova Maléru, kde jsem se cítil velice dobře, protože jako partnery jsem měl Zdeňka Štěpánka, Pivce, Lálu Peška, Karla Hegra. A ta předloha je překrásná a taky myslím, že byla Františkem Filipem vynikajícím způsobem stvárněna. Další takový film televizní bylo třeba Šotolovo Waterloo v neméně vynikající režii Jiřího Bělky. A v neposlední řadě to byl televizní film Karla Kachyni podle předlohy Oty Pavla Zlatí úhoři. Pane Hrušinský, během televizního nebo filmového natáčení jste určitě zažil spoustu historek. Mohl byste nám povědět nějakou veselou? Víte, já víme všichni, že většina diváků si představuje, že život každého herce je prostě taková nepřetržitá řada veselých příhod.
Bohužel ta skutečnost je zcela jiná. Mohu vám říci jeden zážitek z loňského roku, kdy jsme natáčeli s Dušanem Kleinem film, který teď přichází nebo přijde do kin, Dobří holuby se vracejí. Je to příběh, který se odehrává v protialkoholistické léčebně. Točil se v klášteře Želiv u Pelgřimova. A přestože je to krásná stavba, vybavená mnoha nádhernými freskami, to prostředí působí velice depresivně. Hrálo tam mnoho mých kolegů, mezi nimi Vladimír Menšík. A my jsme se, musím říct, nemohli dočkat, kdy se sejdeme v maskérně a kostýmérně, která nám tam byla vyhrazena. A až začne Vladimír říkat svoje historky, které je chrlil ze sebe, některé si i vymýšlel. A dělal to kvůli nám, protože viděl, že těm depresím trochu propadáme a chtěl nás z nich jaksi dostat. No, my jsme se bavili a skončil film. Přišel jsem na pracovní předvádění toho filmu a najednou jsem viděl něco, čeho jsme si po celou tu dobu natáčení nepovšimli. Že Vladimír má svoji budoucnost napsanou v očích. Toho předvádění už se nedožil. Je to strašná škoda, je mi z toho pořád nedobře, protože tady odešel člověk výborný. Výborný člověk a herec, jaký se snad rodí jednou za 100 let. Pane Hrušinský, dostal jste v anketě televizních diváků už druhou rolničku. Potěšilo vás to? No, jistě, jistě, že ano. Když jsem přebíral tu první rolničku, byla mi položena stejná otázka a tenkrát jsem na ní, myslím, odpověděl, že samozřejmě každého člověka asi potěší, když si někdo povšimne jeho práce. No a když jsem přebíral druhou, myslel jsem si totéž, samozřejmě. Jenom mě překvapilo, sice velice příjemně, ale přece jenom překvapilo, že jsem tu druhou rolničku dostal, protože v televizi jsem ten rok neměl příliš mnoho příležitosti. Bylo tam několik chvílek poezie, byla tam, myslím, inscenace Jiřího Bělky, Polní mše. Přesto jsem dostal asi o 2000 hlasů víc. No to je taková záležitost, kterou si dodnes nedovedu vysvětlit. Jenom se tak domnívám, nebo vysvětluji si ji tak, že jsem se snad na stará kolena trochu zlepšil. Milí přátelé, vážený mistře, protože čas opravdu pokročil, musíme pomaličku pomýšlet na rozloučení a ještě předtím na poslední otázku. Prosím. Poprosím vás snad o životní kredo, snad o nějaké životní vyznání, shrnutí, poselství, anebo chcete-li prostě, abyste nám pověděl něco, co byste nám říci chtěl a na co jsme se nezeptali. Ne, vy se budete smát, ale já se obávám, že na to, abych vyslovoval jakási životní kreda, jsem pořád ještě příliš mladý. Takže myslím, že bude lépe, když s tím ještě nějaký ten rok počkáme, jestli vydržíme. Ale jestli vás to zajímá, mohl bych vám říct, co třeba pokládám za velice důležité, to je
V první řadě rodinné zázemí, které naštěstí mám. Díky manželce i díky dětem, vnukům. Říkává se, že rodina je základem státu. Já si myslím, že to tak skutečně je. A bylo by asi dobře, kdyby to vydrželo co nejdéle. Už určitě není co dodávat, snad jenom poděkování a přání. Poděkování za návštěvu ve studiu a za všechny vaše krásné role. A přání co nejméně zdravotnických problémů a co nejvíce krásných a zajímavých uměleckých úkolů pro vaše tvůrčí potěšení i pro naše divácké zážitky. Děkuji vám, sám bych byl rád, kdyby to vyšlo. Chalupáři a ostatní obyvatelé vesničky Třešňová, to jsou postavičky, které nám už sedmou sobotu přinášejí dobrou náladu. Pojďme tedy s nimi prožít další úsměvná dobrodružství. Dnešní část má název Romeo z autobusu.